Dobrý den, jmenuji se Honza Chystal, jsem z realitní kanceláře Remax Alpha a rád bych vám dnes představil bytový projekt v Panské zahradě na Praze 5 Stodůlky. Bytový projekt přirozeným způsobem navazuje na park Panská zahrada, kde se právě nacházím. Dům obsahuje pouze 12 bytových jednotek, což garantuje určitý privátnější způsob bydlení. Navíc byty v projektech podobného charakteru si dlouhodobě drží svoji hodnotu. Ke každému bytu náleží jeden sklep a parkovací stání. Právě se díváme na privátní zahradu, kam mají přístup pouze obyvatelé domu. Projekt v Panské zahradě se nachází ve Starých Stodůlkách na adrese Mládí 2762. Pokud byste chtěli vidět jeden z posledních volných bytů, kontaktujte mne prosím na čísle 604 594 234.